Takže, dámy a pánové, vítejte u třetího dílu z Metra Exodus. Já bych chtěl dnešní den věnovat víc spíš exploringu na téhle mapě, než čemukoliv jinému. A ono tady přece jenom je spousta míst, kam se dá reálně vlastně podívat, který se dají prozkoumat. Na některých místech jsou i questy, takže je tu spousta věcí, která se tu dá v tuto chvíli provádět, ale momentálně se mi teda... Artiome, ty kreténe! Já se ještě podívám, co vlastně máme s Baťou. Oh, when the gargoyle attacked, Nastya lost her teddy. The beast carried it away. Must have thought it was alive. Můžeme něco rozkládat, momentálně ne. Vycraftit lékárnu nebo filtr. Yes, where did those things crawl out from, I wonder? Well, there's... Ale můžeme vycraftit házecí kudly. To by šlo, ty se tu můžou ještě výrazně hodit. Přepnout na kudly. Pokud budeme chtít udělat něco v takým tiším módu. A co máme tady? Tamhle dole je označený port, kde se nachází krest. A tady nahoře máme nějaký otazník. Problém zůstává, že ta oblast zrovna tady, kde je ten otazník, tam někde vzadu, je silně radioaktivně zamořená. Tak teď ještě vymyslet, jak se tam dostat. Tady jsme vlastně prorazili ten jejich roadblock. No, uvidíme. Vydáme se tedy do pustiny. A přitom si budeme asi hodně tady hlídat Geigerův počítač. Zdá se, že tady je nějaký zbytek bývalýho. Uf. Tohle je naštěstí mrtvý. Ale tamhle vzadu jsou ještě živí. Ne, to je jenom zbytek nějakého opevnění, ale je tu mrtvola, 15 nábojů do kalacha. Nějaký chemikálie, to je krásný úkryt tady. Ještě něco, i další mrtvola. Výborně, dva náboje, dobrokárny. Chlapci, běžte si tam na to vaše pobřeží v klidu žrát, já hned mizím. Děkuju. O, ale oni se za mnou přece jenom vydali. Smůla, chlapci, smůla. Tady bude třeba si hlídat trošku záda. Výborně, tady jsou ty houby, o kterých jsme mluvili vlastně v prvním díle. Teď už vlastně, co máme ten polní baťoch, tak se dají sbírat a jsou z nich vlastně chemikálie, které jsou na čištění zbraní. Tady máme člun. Tak ho asi rovnou využijeme. No, tuším, že v pozdějších fázích na této mapě asi budeme trošku nadávat, protože je mi jasný, že si ty čluny vždycky někam odvezu úplně do prdele a pak je budu marně hledat a budu tady běhat jak kretén pěšky na konci. Co to sakra bylo?
No tady těch potvor ale lozí. Tady máme krásný utopený nákladáček. A jinak zatím dobré. Pokud se na nás teda nevyřítí, tamhle vidím nějakýho, není to ten carský sumec, který ho tady uctívají vlastně ty kultisti, nebo carská ryba. Za mě je to zmutovaný sparchantělej sumec. A já bych tady už jako docela i přistál. To bylo možná za 5:12. Geiger v pořádku. Tak se podíváme, co tu máme. Jsme skoro u přístavu. Artiome, zatím dobré. Ale do prdele. Lehni, parchante. Pro jistotu doby začalo nám chcát, což se mi teda ale vůbec nelíbí. To je nějaký mládě. A tady je nějaká mrtvola už asi další dobu ležící spící. Tak se podíváme, co nás čeká tady. Poměrně větší budova. Pořád se mi nelíbí ty zvuky okolí. Nejdřív se porozhlídneme tady. Ty parchante jede. Parchante. Jo, Kreste, slyším, já ty seš tamhle nahoře, jasně. Ty vole, ale teď jsem se málem posral. Takovejhle jump z pozarohu. A když už jsme tady, tak bychom to mohli i... Trošku dobrý, to je krysa. Tady by mohlo něco být. No krásná práce, krásná práce. Je zase tady ty pavoučí havěť, palto, Artiome, palto, všechno, co to půjde. Tady jsou jenom hajzly. Tady to spíš kdysi byly. Tady to nevypadá, že by něco někde bylo. Jenom zapadli Artiom. Ještě jsme nebyli tady. Kafe, no tak asi po těch letech už bych si ho nedával. Tašky, nějaká vůdů panenka, nebo co to je, pěkně hnusná. Ale tady leží mrtvola. Poměrně dobře vybavená, což je výborný. Já se jenom podívám, že tady do toho už nám skoro došly náboje. No tady ty nemají u sebe nějaký, aspoň... To jsi to vzal teda zbraň za tu potvornost. Teď by se fakt hodil ten kalach. Ale tak máme zatím... Se zdá, že tenhle barák už je trošku vyčištěnější. Tady se zdá, že ani nic moc nezůstalo nikdy. Aspoň, že tady nejsou ty různý kořeny a další jako v původním metru, kde to ještě hrabalo po člověku.
Ale taky se zdá, že tady je už kompletně... Kompletně vymetýno. Tak si tu aspoň rozsvítíme. Když už tady nám teda nikdo nic pořádného nenechal, pár knížek, no dík číst, teďko zrovna nemám zájem. Teda ani nejmenší chlapci. A žádný schody další nahoru už jsem tu neviděl. Cesta dolů, cesta dolů. Jedna rychlejší, jedna pomalejší. Tak se asi vydáme pomalu za krestem, když jsme se teda doplazili takhle krásně sem. Kde je ten jeřáb? Tamhle. Že projdem tudy. Někudy. A i v tom hnusopočasí teda žádná výhra. Ještě se podíváme tady dole. Taky nic. Jdeme dělej. Když ve své podstatě bych si mohl klidu teď vykraftit nějakou lékárnu. Nebo radši dvě. Ale... A vzhledem k zvuku, který jsem slyšel, se tu asi nebudu extra dlouho zdržovat. Těch mutantů bude asi trošku víc. Najít nějak cestu. Tamhle je zipline. Moment. Něco mi říká, že to půjde tamhle přes ty vagony. Někudy. Aspoň doufám. Dobře. Zatím si vedeš dobře, Artiome. Ale budeš muset přejít tudy. To je ono, vidíš, že jsi na to přišel, ty kluku, ukrajinská, ruská, nebo odkud vlastně seš. Chemikálie. A nějaký krámy na opravu. Myslíš, že to skočíš? No vidíš, že jo. Krásně. Ale ho. Lehni, parchante, co to je, gůl nebo... Proč máš místo ruky kus KB bloku? To tak trochu nechápu. Nebo tím si mě chtěl praštit po řepě, ty parchante jeden. Dobře, Artiome. Vylezeš sem. Oh, ho, ho. Děkuji mnohokrát. Tak tohle je víc než vynikající. Konečně pořádná zbraň. Akorát leží něčí bota. Schválně, kam se dostaneme odtud. Pouze schody nahoru. Když jsme vylezem teď kosem. Aspoň si můžeme prohlídnout, jak vypadá vlastně přístav. Artiom zase šplhá po různých budovách. Dobře, krest, jasně, ty jsi tamhle nahoře. A tamhle mi podáš ten žebřík. Když přeběhnu po tomhle, bych se měl vlastně dostat tady na střechu té budovy.
A tady jsou. Tyva, je další. Dobře, Kreste, ty se s nima nesereš. Prdele, Artiome. Artiome, dej si obě dvě. Už je po něm. Kde ty se tady vzal, hajzle? Tam jsou další. Tamhle jsou další doby, Artiome. Hezky pěkně, hezky si ho sundal, už tam letím. Běžím, co můžu, neměj strach, už jsem tu. Dobře, Kreste, to tady zřešíš. Crazy, blin. Those mutants are pretty hardcore. The villagers I never have a chance against them. You just cut through them, blin. Well, it's pleasure to meet you. Name's Krist, by the way. Are you from the train? Bet the locals wouldn't even talk to you guys. Open fire right away, didn't they? Of course, those dumb bastards. I've been here long enough to know the drill. They have a cult over there. The dumbasses are hung up on technology having destroyed the old world. So they don't exactly take kindly to smart guys here. And me, they were just gonna lock me up until I agreed to go fight those electrical demons of theirs to absolve my sins. Because I was in cahoots with Satan, apparently, блядь. Some Satanist I am. I've been fixing engines and trading all my life. Now I'm moving to the east. Blin, I'm sick of this part of country. There's just nothing to do here anymore. The cities are gone. Bandits, beasts all around. Lots of space across the Volga, though. Plenty of opportunity. So I came here with my rail car full of trading goods, hoping to make a few sales on the way east. What a fool I was. I was lucky to get out alive. Anyway, since you've arrived, I've been thinking of this little plan I had, never had a chance to pull off alone, but since you guys are also going east... Now, judging by what I could see with my binoculars, it's a miracle your engine is still running, Blin. Oh, by the way, take the binoculars. I'll show you where everything is. Look at the bridge first. See that section on top? It should lower if the emergency mechanism still works. Katya from the church should know better. I've never been to the bridge myself. There, to the right, that huge hangar. That's a terminal, Blin. The cultists consider it a holy place. Covered it all in graffiti, schmaffiti. Their tsarfish lived there, you know? Stupid bastards. Even further right, see the building near all those carriages? Used to be a train depot. There are some bandits there now, but the place itself ain't bad. Jo, teď ještě chlapče, hezký, že mi všechno ukazuješ, ale teď do prdele nevím, čím přibližuju ten posranej dalekohled. I set up several safe camps around there. If you find them, you could rest, fix your equipment. Unless you prefer spending nights at an open campfire. Now, come on, let me show you my home now. A to si pak budu moc prohlídnout i jinde. Je teda pěkný, jaký máš tady odsud výhled, Kreste. To teda fenomenální. Já se ještě teda kouknu na mapu, jestli... Samozřejmě, že tam není ani jeden z těch otazníků. No, budem si je muset najít potom sami, protože teď s tím nehodlám ztrácet čas. Here is my cave. And this is where I live. Not a palace, one. Oh, here's a bed. So if you're tired, my home is your home. I made a workbench to tinker on. If you need ammo, grenades, there's some raw materials here. So help yourself. You can have anything you like here. Can't carry all the shit anyway. Come on, don't be shy.
Tak v tom případě velmi dobře, Kreste, když jsi mi takhle nechal i tu možnost. Lékárnu teď určitě rozhodně nemám zájem tvořit. Dál tu máme nějaký náboje. Ne. Kuličky, to jsou vlastně 15 mm vlastně kuličky do ložisek a v tuhle chvíli asi by se nejvíc hodilo, máme 37, takže dvě házecí kudly, až člověk někde narazí na bandity. By bylo prozatím vše. Takže Kreste, uvidíme se na vlaku, nebo jdeš se mnou. No, you could take the zipline down, just hook up and away you go. Dumb cretins didn't like my light. I've been banned from the village and the bridge ever since. Krásná práce. Zipline funguje perfektně. Ještě se podíváme, jestli jsi nám tu něco taky takhle třeba nenechal. A evidentně nechal, bohužel já kreten jsem spadl dřív, než jsem se k tomu dostal. Takže někdy příště možná. Nemám tušení, chlapci, teď jsem tady někde v totální prdeli, ale tamhle mám aspoň loď. Teď jsem si málem zlomil hnáty. Tak to zkusím aspoň. Aspoň. Co to sakra bylo za plivanec? Neřvi, Millere, když tady teďko svádím boj s takovouhle mrchou říční. Co to sakra je za potvoru? Já bych zrovna potřeboval se dostat k tomu člunu zámhle. Můžem si vykraftit ještě jednu lékárnu. Byl bych za ní vyloženě rád. No nemůžem, sakra. A já ani nechci v tuhle chvíli tuhle zbraň. Tři náboje, to je víc než slabá útěcha. Vedle, potvoro, vedle, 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 vedle. Prdele, Artiome, a jeď, jeď, ale máchej tím pádlem sakra trochu. Dělej, co se dá, nějak se musíme dostat k tomu našemu blbýmu vlaku, au. Tady je ta druhá loď, kterou jsem tu zaparkoval, kdyby jsi si došel pro ní. Tak jsi měl možná klid. Ani sem nelez, ty potvoro hnusná. Jeď, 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 Artiome, nepřemýšlej, musíš se tam prostě dostat. Nemáme lékárny, jsme v prdeli, chlapče. Jsme v těžký a hluboký prdeli. Makej. Slyšel jsem jasně a zřetelně, že za mnou něco rozhodně už bude. Artiome, vstávej a zdrhej. Full sprint a zpátky k vlaku. Fantazie.
Teď doufám, že už se o to postará i někdo tady zezadu. Jsme tu. Ale je to teda sakra nepříjemná oblast tady. Každopádně jsme u vlaku. Že tamhle máme přístav, tamhle jsou ty kultisti, elektřina je hřích. No, na druhou stranu se jim ani nedivím, když jim tady volně po krajině lítají anomálie. Z toho bych se asi taky trošku posral. Tohle vypadá jak nějaký zmutovaný kuře nebo vrána. Takže zpět do vlaku. Yes, hello, Artyom. Perhaps you can find Anna. We are all quite worried about her here. Sure, she can take care of herself, but I don't know. I don't mean to worry you. Found my daughter yet? You need to keep safe. No! What are you doing here then? Go find her! Millere, zavři hubu taky, teď jsem sem přišel jenom, abych se sem... Tady nikde ani není work table, nic, ty vole, prdele. Millere, seš takej prvíc zasranej. Still, I can't really keep calm, you know? She did so much for us. Jo, nemáte zač, ale... Artyom, where's Anna? Has she been found? But why? She didn't just sink into the ground. Tak se tady nemotám jak nějaký kretén. Au. No, tak jdeme hledat dál. No, tady jsem měl přesně tu loď, kterou jsem si odvez tamhle někam až k přístavu do prdele. Takže nezbývá, než tady začít zase běhat pěšky. Pak leželo tady něco, naštěstí ne, navíc padá noc, takže to bude o to zajímavější. Tam by to je ten zmutovaný sumec nebo co? Doufám, že to je ten sumec, ten aspoň nepoleze ven. Oh, for fuck's sake. Polez. Škoda rány, která padne vedle. Tady už jako stoprocentně. Do prdele, Artyome, zdrhej! Tohle se mi nelíbí, tady bude pak i málo nábojů. Co v nebi zkoušet třeba tuhle tu kravinu. Poles. Vidím tě. Příliš mnoho příliš divných zvuků. A už běží za mnou. Dobře, Artyome. Krásná práce, dobrý si tuhle tu blbost pětikomůrkovou. Ještě jsou tam dva. Tadyhle ty parchanti schlupatělí. Tak kde pak jste? Daj kde v pořádku. A
pak jste? Hajzlové. A do prdele. Krásný headshot. Ale slyším pořád zvuky. Ještě jeden by tady asi být mohl. A nebo možná ne. Tohle teď používat nechci, takže... AKčko. Jo, to jsou tady ty prskavci hnusný. Výborně, další parchan dole. Na druhou stranu, když si to tady aspoň vyčistíš pořádně, nebudeš pak muset běhat jak blázen. Je tu ještě něco? Pomalu padá soumrak. A já mám naštěstí ještě jednu lékárnu, takže díky bohu za to. Jak se zdá, tamhle někde za mnou je ten prskavec hnusnej. Ty hajzle jeden. No fuj, ty jsi ale hnusná svině. Do prdele, ještě je tam jeden. Tadyhle ty sráče fakt nemám rád. Tamhle někde plave teďko do hajzlu. OK, prudit tě víc nebudu. Podíváme se, kam to teda vede tady. Tady se zdá, že je to aspoň částečně klidný. Ale mám takový pocit, že minimálně ještě jeden tady byl. Tak se podíváme. Tamhle je ta svině jedna okřídlená, brutální. Jednu tamhle sežral u vlaku už asi ten jejich zmutovaný sumec. Tady ale vidím oheň, světlo. A mrtvolu. Mrtvolu, která tady asi svý nejlepší dny dávno prožila. A mrtvolu, která je poměrně skvěle vybavená. O, tak tohle bylo fantastický. Ty už světlo potřebovat nebudeš. A mě to aspoň nebude mást, že tady někdo je. A nebo si rozděláme ohníček. Campfire není špatný nápad. Geiger stále v zeleném, OK. Co pak máme tadyhle? Vypadá... na nějakou sviňárnu. Podezřele ticho. Uf,
Doufám, že mě teď nic nesežere, když si chci vykraftit jednu lékárnu. A dochází nám i náboje do kalacha docela nepříjemně, poslední 40 kousků. Tady nějaký ty červy nebo co to je. A nějaký baráček tadyhle, tam se hned podíváme. Takže, ukáž, tady si můžeme zapálit oheň v sudu. Vevnitř se sejítí, takže být připraven na to, že tu nikdo není. Ale je tu výborně. To by šlo. Molotovy bychom si mohli vyrobit. Ale co bychom mohli vylepšovat u zbraní? Zatím skoro nic. Každopádně bychom ji mohli vyčistit. Ovšem ne tuhle. To taky ne. Tohle je ta pumpovací na kuličky. Ne, necháme klasický AKčko. Máme jenom 16 chemikálí a potřebujeme 22. To je špatný, to je špatný. Takže zatím zavřeme. Tady máme krásně rozsvíceno. Chemikálie, krásná práce. A nějaký záznam od někoho. Co pak je tohle? Zajímavá zbraň, nicméně radši si nechám toho kalacha. Vypadá jako nějaká brokárna. Ale to jsme... Pardon. Rozsvíť si znova. Co by mě zajímalo, co je tady. Ne, to byla postel, takže vstáváme, Artyome, teď nemůžeš chrápat přece. Jinak se zdá, že tady asi toho výrazně moc nebude. Tady máme workbench, ale tady máme ještě něco. Which is quite convenient in its own way. You never know what night is going to get you. Also, not the place like the back of my head now. It sure seems interesting. There used to be a military stockpile of some kind here for a while. Didn't go inside though. Looks like there are some chemicals there. Then there's this large house across the channel from here. Seems to be long abandoned, so something interesting might still be there. Can't get to it without the bull, though. I guess I'll have to do something about it soon. Anyway, life goes on. That's all in the news department for now. Takže tady jsme zjistili, že Kres tady asi nějaký ten pátek kempil tady u těch kultistů, satanistů a jiných kreténů. Ovšem, fakt by mě zajímalo, kdo by z vás by si dal takovejhle obrázek někam třeba na noční stole. Upřímně, já teda ne. Ale když už jsme tedy zůstali takhle tady v té boudě, tak já bych tady pro dnešek ukončil dnešní epizodu, aby jsme to měli i s pěkným výhledem. Tak ji ukončíme tady, u hořícího sudu. No a v příštím díle nás čeká pokračování někam
do zádu, co je ten tovární komplex. A uvidíme, co tam najdem. Každopádně ten kousek cesty teď po druhý od vlaku sem byl poměrně víc nabitý akcí než celý předchozí čas, takže já se tady s váma loučím a zatím čau.